Kamera, klapka. Dlouho mi nevidělo hodně lidí, no. A vypadáš takový smutnej? Občas někoho už nepoznám. To měli i Budějící takový problém. No, tak tam byly první coffee shopy. Jak dlouho trvalo, než se zhecnul do tohohle rejlu? Tam pak děcka museli přelejzat plot, aby vůbec jako si zajezdili. Kolikátý díl má teďka ulice? Dva. Jsem si jistý, rychlejší teda. Teď aktuálně je to Zlatá labuť. Vlastně vy máte Becherovku. Tak jste na tohle přišli, ty vole.